Zdravím všechny lidičky. Dneska se nacházíme v krásném prostředí. Ještě tady máme pole s balíky, než to schovají, tak jsem toho trošičku využil. A natočil jsem vám video s mým John Deerem 9RX. A konkrétně to bude přímo pohled na vysílačku, jak to vidím já, ať to máte taky trošičku z pohledu toho RC modeláře. A můžete se trošičku tak do toho nějak vcítit, jak to asi vypadá, když jezdíme na akcích a vy se kocháte. Takže jo, užijte si to a mějte se. Čau. Máme tady samotné ovládání teda toho traktoru. Takže první věc, kterou si musím udělat, tak nastartujeme si. Tak, zapneme si parkovací a obrysová světla. Teď si zapneme majáky. Můžeme i ty přídavné tady výstražná světla vepředu. A tady máme přední pracovní světla, střešní pracovní světla, ty to samozřejmě teďka nejdou moc vidět z tohoto úhlu pohledu. A potom při jízdě si ukážeme ty zadní pracovní světla. Takže jízda tady. Dopředu, neutrál, dozadu. Takže si dáme dopředu a plynule se rozjedeme. Knipl držíme a traktor se pomaličku rozjíždí. Na tom pravém kniplu máme zatáčení. Kniplu pustím a traktor jde dál. Mělo by to být jako u klasického ovládání toho reálného traktoru. Tak, tady si ukážeme ještě ty zadní světla. Takže jedeme, přidáme si trošičku. A teďka mám ještě jednu tady věc nastavenou. A to je takzvaný decelerátor. A ten vám ukážu v zápětí, je to tady ten vracející se přepínač. Takže když já ho vezmu, traktor jede a já ho přepnu, tak traktor zpomalí. A já tady se můžu v klidu otočit. Tak. Ještě kousíček. Traktor narovnám. Pustím přepínač a traktor se zase rozjede do původní rychlosti. Takže. To je z toho ovládání tak všechno. Brzda, klasicky knipl dozadu. Až do úplného zastavení. Dám si neutrál. Vypnu všechna světla. A ještě vám ukážu tlaxon. A vypneme motor. Takže doufám, že se vám ukázka líbila a mějte se. Ahoj.